Dobrý, tak čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska máme takový speciální video. Já jsem před hodinou vydala jedno video, jo? Před hodinou jsem vydala jedno video. On má 32 zhlédnutí. Jako fakt? Moc vám děkuju, že se na mé videa koukáte. Já jsem si myslela, že já jsem začala točit kvůli tomu, že chci mít hodně odběratelů a být známá. Už to chci tak od 6 let. Točím, kdy jsem tak začala? Dejte lajky, odběry. Začala jsem asi nějak v létě? Ne. To už je rok? To už je vlastně jako snad i rok. To jsem začala točit. Jo, rok, nevím, proč to povídám. Když tak to přetočte, jestli nechcete poslouchat tyto blbosti. Já to chápu, že se na tohle nechcete koukat, protože... No tak... já mám rýmu, poslední 2 dny. No, měla jsem kanál, kde mám teďko měla jsem takovou masku, nevím, jestli to je někdo, kdo mě sledoval na tom kanále, ale asi ne. Já jsem tam měla 29 zhlédnutí, teda odběru, když jsem přestala točit. A dala jsem si pauzu nějak, pak jsem zase točila na Míse, Green kanál, který je teďko tady. No, prostě nevím, proč to povídám, máme ji začít dělat speciál, uvidíte ho, tak jdeme na to. Nejsi Toka Boka dům. O holce, která se fakt dlouho neuklízela dům a je to jako ponaučení, že byste si měli uklízet dům. Tak jdeme na to. Ježiši Maria, můžeš mi něco vysvětlit? Co jako? Proč tu máš takovej bordel? Bordel, kde vidíš jako bordel? Já ho to teda nikde nevidím. Tak to jsi asi úplně slepá. Nachystej se zítra do školy. Vím, že jste byli 2 měsíce doma z letních prázdnin, ale toto jsi mohla jako uklidit. Neříkala jsem ti na náhodou před měsícem? Ne? Tak si to ukliď. Nepůjdeš... až budeš nemocná, tak tě tu nechám schnít jako. Tak si to ukliď pěkně. Tak jo, mamino. Tak čau. Už je konečně pečel, musím uklízet. To je fakt hrozný. Pokud nechci uklízet. Padá ještě triko tady. Já budu uklízet, no. Nachystám se do školy. Tak si jdu uklidit. Ještě se musím nachystat do té školy, no. Tak. Dám si tam sešit. Ještě tady flexy. Jo, kde mám ten oranžový? To je nějaké divné. Kde mám ten oranžový jako? Tak na to neřeš. Teďkom si... Jo, tady je oranžový a ještě pero. Tak se ještě uklidím. Fakt mamka nelhala, zítra je škola. Tak nic, no, takže se asi zabiju, nechci jít do té školy.
Tak ještě si tam dám mobil. A mám nachystáno do školy. Teď si jenom uklidím tady kytičky. A ještě na druhé straně, tady je po pohodě. Tak. Ještě plišáky vlastně, ty si dám všechny do postele. Běž tam! Vlez si tam, kámo. On tam nechce jít, mami. Mami, jak si mám uklidit, když tam nechce jít, jako? Dobrý. Ještě tady tohle kméťu. Ještě tady mám toto. Ještě tohle malinkého syblíka si dám do postýlky. Jasné. Jo, já to mám ještě, nemám nachystáno do školy, ještě si nám dám tahle k propisku. Hej, běž. Dobrý. Mushroom, tady si dám na okrasu tahle. Nebo tu schovám, to už je zehnilá asi. Budu dávat moji kosmetiku do mýho druhého baťušku. Tady mám baťůžek další, tak si do toho dám všechno kosmetiku. Ještě jsem do školy něco zapomněla. Pití, že jo. Takže si tu vezmu do školy bubble tea, jo, to je taky dobrý pití. Miluju bubble tea. Rovnou jsem si vzala 2 pití. Tady si jenom dám tablet. Teď jaký tablet? Počítač vlastně. Teďkom si jenom tady tak uklidím obléčko na zítra. Drž. Tak. Teďkom uklidím. Ještě tady tenhle na světlo. Tady mám ještě kytičku moji oblíbenou. A tady mám taky. Já jsem taková celá lesní. Kaktusová. Mám 2 kaktusy. Jeden je sice neúplně reálný kaktus, ale svítí ve tmě. Jo, Lízo. To si musím vzít taky do školy vlastně. Tak mám to faktovce, tady si ještě upravím to pitíčko. Jo, kapesníky, já si musím vzít taky do školy vlastně. Co si všechno beru do školy? Mám to tam, teďkom kryty, tu mám 2 stejný, jsem si omylem koupila dřív, tak dám sem. A nebo já je dám semka. Tady tahle pod stůl, aby někdo to... Tady mám penál. Já tu mám ještě penál do školy, tak to se ze mě už děláš srandu. Už jdu. Ty to máš tak krásně uklizeno, no konečně, měla jsi tu bordel. Díky, mami, jsi hodná, že jsi mě aspoň pochválila. Jo, a nezapomeň se učit zítra na test. Máte zítra test, tak se na něj hlavně uč. Jinak, pokud dostaneš 5, tak valíš pryč z domu, ale když dostaneš 1, tak ti koupím nový dárek. Jupi, mami, tak to se musím jít učit. Čau. Tak čau, ale už bys brzo spát. Dobrou. Proč bych se měla učit? Přece se napíšu tahák logicky. Doufám, že na tohle zítra nepřijde pan učitel. Tak dobrou. Dobré ráno. Už se těším do školy, až se napíšem ten test, protože mám ten tahák, tak si dám na chvilku bačůžek a jdeme. Jupi. Počkej. Jupi. Tak z toho se zabiju, kámo. Jo, jdeme hrát. Že dneska si napíšeme ten slibovaný testík. Tady máte papíry a pište. Ještě, že nás nikdy nekontroluje. Tady mám ten jo, jasný.
A se mnou schovat. Tak co, jak ti jde? Jo, už to mám skoro hotový. Ne, to nic, to. Tam nedostanu to. Děkuji, tak já vypadám. Super, ne, fakt slepá. O hodinu později rozdávám testy. Tady máš test. Doufám, že jsi za to šťastná, že jsi poprvé dostala 1. Ale je mi to takový podezřelý, že máš najednou jako 1. Ale asi se dlouho učila, že? Ano, já jsem se učila celý ty prázdniny. Tak já jdu dom, naschle. Mami, dostala jsem 1. Já jsem to věděla. Já jsem ti na to dala tady dárek na... Omega, děkuju, mami, jsi nejlepší. V duchu. Ještě jsem se naučila ten test. Teda, co to blábolím. Však jsem se ho nenaučila. Já jsem tu podváděla s tím mým výborným tahákem. Ne, fakt to loupe. Mami, tak já jdu, čau. Lidi, měli jste to rovnou 2 ponaučení. Jedno, že si máte uklízet fakt pokoj. A druhý, že byste se jako úplně neměli dělat taháky, protože to není úplně dobrý. Ale jako, já je sama nedělám, no, tak ale nedělejte je, prosím, a mám vás. Doufám, že se vám teda video líbilo, dávejte lajky, odběry. Díky, že jste toto video dokoukali. No a pište mi otázky a nějaký úkoly, který mám udělat a něco takového, a v nějakém videu si vezmu ze všech videí tyto otázky a úkoly. Jedno video bude o otázkách, kolik mi je třeba let, já nevím, tak se mě můžete zeptat na cokoliv, jaký mám pokoj, nebo úkol třeba, já nevím, kup si hračku za 1000 korun. Ne, to vám nepište, prosím, nepište to tam, protože já moc peněz nemám, jako, já nemám 1000 korun, já mám jenom tak 100 z vysvědčení jsem dostala. Nebo jako, no, mám fakt málo peněz, takže to asi ne, ale třeba za 30 korun tak to, nebo za 50. To klidně koupím. Jo, tak doufám, že se vám video líbilo. A asi u dalšího videa čau.